Dobrý večer. Vítejte u... Dobré odpoledne, ale někdo má už večer. Vítejte u našeho alternativního zpravodajství, které nemáme připravené. To znamená, že my dnes tady s Alex budeme vyprávět něco o tom, jak by mohlo vypadat ideální zpravodajství. Co myslíš? Já sama jsem zvědavá, o čem to tu dnes bude. A vzhledem k tomu, že asi všichni tušíte, že jsem tady byl do 5 do rána, do 6. Tak nebudeme zastírat, že jsme v mejdanovém režimu, takže já si otevřu tady pití, nebo tobě, nám. Tak když nebudeme zastírat, tak mohu prozradit, že jsem Filipa v 11:30 budila telefonem. Je to trošku ostuda, já jsem samozřejmě nechtěl jít spát, jsem věděl, že to nemá smysl, ale stalo se to prostě, no. Stalo se to, spal jsem hodinu a budu to poslouchat velmi dlouho. Omlouvám se. Pořádku. Nemáme správné skleničky, takže za to se taky omlouvám. Důležitý je obsah. Tak. Když někdy obsah následuje formu, to bych zrovna nechtěl teď předvádět. A... Stačí. Ne. Ty mě musíš dohnat, takže. To bude horko těžko. No. Ty mi řekni, jak si představuješ ideální zpravodajství? Tak... Já bych ani neřekla jakoby za sebe, jak já si ho představuju, ale kdybych tak jako měla sestavovat ideální zpravodajství podle toho, co nám píšou fanoušci a podporovatelé a tak dále, tak bych jakoby úvodní takový headline by byl: ministr Výborný se dal na modlení, nevyšlo to, vláda premiéra Fialy podala demisi. No, tak... Já se na to koukám ještě víc jako geopoliticky a komplexně, začalo by to nějakým jako možná tribunálem pro bývalý zločince, kteří spáchali jako nesčetný ekonomický a kulturní škody na Evropě, takže Angela Merkelová a tak dále, speciální tribunál by je táhl k zodpovědnosti. Umím si představit zpravodajství, kde by nějaká pravicová strana, nevím, možná Petr, že by vyhrál volby nebo něco takového, teď by byla tiskovka, kde by se hodiny rušili všechny různé neziskovky, dotace a tak dále. Aby se hodiny slavilo, což Petr umí. Aby se hodiny slavilo. To je jeho chyba, já za to nemůžu. Já se vám za ten stav omlouvám. Nedá se nic dělat, berte, takže nějak jako... Filip se omlouvá dneska už po několikáté. Kolik čárek jsi udělal? Já ty čárky mám vedle, ale myslím, že 8 jich tam už bylo. Ne, já se omlouvám, Alex, ještě veřejně, ještě jednou, protože já jsem měl dneska jako si to jako připravit, jak to jako Petr vymyslel, že budeme trošičku seriózní a že my dva jako jsme přesně, jako my jsme ty nejserióznější tváře, že jo? Jak jsi na to přišel? No tak já to na sobě vidím a tak, troufám si říct, že i ty působíš poměrně seriózně. A tak jsem si myslel, že budeme jako, že tady prostě to, že budu něco jako Ray Quarantén, víš, jako že uděláme ty zprávy a budeme to seriózně číst a mně se to nepovedlo. Mně se ten sen nesplnil, takže budeme to muset vymyslet trošičku jinak. To znamená, napište nám jakýkoliv dotazy na jakýkoliv téma, ale ideální by bylo, kdybyste reagovali na naše téma, což je alternativní zpravodajství. Jo, pojem alternativní není úplně populární, protože u nás měl spíše levicovou konotaci, v Německu má takovou jako spíše nacizující, samozřejmě nálepkovou, nerealistickou. A bylo by asi dobrý, kdybyste nám trošičku, ale už to tady máme, vidím tam jedničku. A pozor, my neumíme s počítačem. Já si nikdy neumím a zase to tady vypadá jinak. Jo. Hele. Evžen Kis nám poslal 200 korun, pozor na to. No, mně ne, jen to přečti. No mně taky ne. Přiznej se k tomu, no přečti to. Pěkné popolední, ono není večer, není. Tedy vy máte výdrž, já snad obnovím členství. Přispívám na alkohol pánu Macinky a Turka, i když vím, že to zdaleka nestačí, no. Je pravda, že kdyby mě měl někdo jako napájet, tak je to... Já si myslím, že s tou nálepkou seriózní už jsi se právě teď rozloučil. Ne. Já mám to? Nemáš toto. Ne. Máš to tady špatně vyžehlený, si myslím. Ty si žehlíš košile sám? Ne, to... Máš na to lidi? No, tak. Musíme s tím něco udělat, no. Už je to lepší. Kapitalismus nefunguje. Mačka na král, omluv toho. Evžene, děkujeme za příspěvek a já se domů se ho připiju, tak na zdraví. Děkuji. Na zdraví. A omlouvám se. A na to 5leté výročí. K Severu Live hlavně. Teď jsem se chvilku pozastavil. Lekl jsem si jiného výročí? Já jsem se lekl jiného výročí. Jakého výročí?
To bych nerozpitvával. Každopádně. Já máme... ano, jakého výročí? Ne, já mám vždycky jako mnoho alternativ, si představím jako na čímkoliv. Je to teplý, vy? Není? Je to teplejší, no. A to poprosíme do režie, jestli by mohli zajistit, aby jsme ty další lahve měli fakt studený. Tu jednu lahev, kterou jsem já studil. Další lahve? Vy si jste dostali. Tak 200 korun investujete do toho, abyste dávali ty lahve do něčeho, co chladí. Já vím, že tam je ta environmentální stopa velmi zásadní a že naše uhlíková stopa se zhorší tím, že to pití bude studený, ale já bych ho rád byl studený, takže poprosím, jestli by ta druhá lahev mohla zatím na nás čekat někde, kde to fakt jako neekologicky chladí, nějak jako hodně, nějakým jako hnusným chladivem, neekologickým. Já tam čtu, že vypadáš dobře. Já vypadám dobře. Na to, co jsi zvládl v noci. No, tak dobrý, tak můžeme říct pravdu. Já myslím, že tady Filip jakoby sedí, jo, protože chybělo málo, že? Tak... Možná, kdyby jsi měl vypnutý zvonění, tak tady nesedíš dneska. To já určitě mám vypnutý zvonění, jenom to tvoje mám zapnutý, takže... Ale... ne, tak dopadlo to tak... Tak to asi to tvoje tak, vypnu, co kdyby náhodou. Že jsem slyšel, že jsme odsud odcházeli s Petrem Macinkou, jako tak, a takhle jsme se, a to předvěděli, jsme se drželi s Petrem Macinkou a odcházeli jsme odsud jako dva záškoláci s tím, že jdeme na Mejdan. A to bylo dneska v 5 ráno? Já spinkala. Kolik jsme skončili, ty jsi spinkala. Já spinkala. My jsme tady asi údajně nespinkali. A to nejhorší je, že my jsme na ten Mejdan opravdu šli, takže my jsme si dávali ještě slivovice s Petrem, takže bohužel. A přitom vedle ve studiu je rozložená postel. To jsem viděla. To nebyla tvoje asi, že? To ne, to nebyla moje postel. Mm. A ani to nevím teda, že tam je, ale je to zajímavý. Je tam matračka. No. Ale já myslím, že kolegyně Karolina Stoněková na ní nocovala dneska. No to já bych taky jako mohl. To byla prozíravější a zodpovědnější, Filipe. Zodpovědnější. Tak si pište čárky, no. Tak já se ještě jednou ti omlouvám. Jo, já prostě ano. Opravdu jsem to jako prostě nedal. Nedá se nic dělat. Často se omlouváš, Filipe, často? Často. Stává se mi to, je to součást mojí historie. Prostě občas se stane nečekaný, nechtěný mejdán, který zasáhne do mých plánů a neberte to jako nezodpovědnost, já vždycky to nakonec všechno dokážu, všechno to dobře dopadne. No, tak uvidíme. Jako dobře, dnešní zpravodajství teda nějak nedopadá, protože ho prostě nemáme připravený, protože jsme si ho prostě nepřipravili. No dobře, a tak se pojďme vrátit těm alternativním nebo ideálním zprávám. No, zatčení prostě. Timmermans, Merkelová, von Leyenová zatčeni za nedozírné škody ekonomické, sociologické. Speciální tribunál, který hodnotí zásadní poškození komunity všech evropských států a vlastně jako vedení Evropské unie. Následně na to bych si uměl, že by ve zpravodajství bylo opravdu jako přejímání vlád národních, nová spolupráce, rozdělení Evropy na dva velký segmenty, to znamená progresivistická a, no, ono by to nebylo ideální, ale to spíš jako realistická budoucnost a konzervativní Evropa s nějakými normálními hodnotama. To si umím představit, že by byly jako takový ty hlavní zprávy, potom by následovaly další momenty. Já jenom tady se dívám na to, co nám tam skáče. Já tady předpovídám budoucnost, tak ty jsi mě takhle přerušila. Co nám tam omlouvám skáče? Omlouvám se. To je poprvé, co se omlouvala ty mě, tak. A možná naposledy. Tak, tam píše Jaraha. Krásný den, sprcha a trocha odpočinku a stále sleduj a snad i vnímám. Výborně. Jste spolu krásná dvojice moderátorů. No já nejsem moderátor, ty že jsi my, moderátor. Že my trochu vypadáme, jak na svatbu, kdybychom šli. Jako spolu. No na něčí svatbu. Na něčí. Nebo je tady nějak mnoho mužství, mnoho ženství, nebo jak je to? Mnoho mužství. Tak máme tu jako islámskou budoucnost, já myslím, že bychom to mohli... Za pár let? Za pár let si myslím, že bychom byli zvláštní, kdybychom to tak jako neprovozovali. S tou sprchou, no, ledová sprcha a stejně člověk je opilej dál, já to znám. Ty jsi pod vlivem? No to bych si říct nedovolil, to se přece nedělá v televizi, ne? Nebo jo? Záleží na tom, co budeš říkat. Tak ty jsi profesionál, na rozdíl ode mě, a ty jsi moderátor, já nejsem moderátor, já to neumím. Ne, ty jsi streamer a tady to je stream a slavíme... Takže tady to umím já. Pětileté výročí k Severu Live a já jsem tady host de facto, protože já patřím na XTV, tak vlastně asi můžu sednout. A necháš budu čekat, co se bude dít. Teďka se jaky sednu. No to ne. Dám si... Ty jsi ten streamer, ti to teďka vysvětluju. Ale to je hrozná situace. Za to může Macinka.
Já jsem říkala, ať se tomu postavíš jako chlap čelem. Já se stavím jako chlap, ale prostě... Tak, jdeme dál. Ale bože. Už to ne ty. Ne, už já si to ani čelem, jsem říkala, čelem. Čelem. Tak, pojďme se věnovat našim divákům. Našim divákům. A prosím vás, pište nám dotazy, protože co se týče nějaký jako přípravy, tak já jsem prostě selhal. Chcete v koncích, prosím, pište prostě nám dotazy. Já nevím, co mám říkat, protože prostě mě ten můj zlej kamarád Petr Macinka, který mě stáhnul na cestí, tak mě prostě donutil po tom skončení toho streamu jít s ním domů na Slivovici. Jo. A to pro mě to je taková jako... Filipe, prosím tě, až já budu chtít s tebou jít třeba na tu Slivovici, tak zavolám Petrovi Macinkovi a řeknu, ahoj Petře, mohl být Filip dneska večer ven. Ne, no tak dobře, já jsem se prostě nechal ovlivnit. No. Jako já jsem nechtěl. Ale on to naplánoval, takže prostě on tady nebude, že jo? On tak dneska vůbec už není? Já myslím, že Petr přijde. A jsem zvědavý, se vyspinká pořád. Jakým on bude stavu. On se vyspinká, rozdíl ode mě, že jo? Mě terorizovaly telefony. Ne, děkuju, že jsi mě vzbudila, ale prostě... No na rozdíl od tebe Petr byl vzhůru, když jsem mu psala dopoledne. No protože on šel spát mnohem dřív, že jo? Jak to? Ty jsi pak někam pokračoval sám? Tak já bydlím úplně jinde, ještě jsem musel jako... se věnovat různým činnostem. Jinde, ale v katastru Prahy, to je ne? Tvoje adresa? To je, to, no, tak... to jednoznačně, no. Aha. Ale já mám takový specifikum, já velmi rád jako cestuju po Praze na elektrokoloběžce, že mám environmentální žal a občas potřebuji tu svou klimatickou nouzi jako nahradit a nějak doplnit a kompenzovat tím, že cestuju těma alternativníma ekologickýma prostředkama dopravníma. A ta elektrokoloběžka na tom sněhu, na těch zamrzlých prostorách. Ty si musel jít vyhrabat někde a najít pod tím sněhem. To si vyhrabeš, zažehneš iPhone, teď to tam jako, teď to spustíš, zaplatíš nějakou skromnou částku, že jo, za kterou by bylo teda 5 litrů benzínu. A teď jako vyrazíš na tom přístroji, jo. A to já dělám rád, jako. Já normálně na tom jako perfektně driftuju, já samozřejmě jsem jako... ta, jako je to, až bych řekl, jako vysoká pilotáž kombinující kosmonautiku a ostatní další nějaké dovednosti závodníka, takže... Tamhle, promiň, že tě přerušuju, tamhle Ondra N. nám radí. Ano. Venku je větší zima než v lednici, dejte flašku za okno a chovejte se ekologicky, kurňa. Greta vás vidí. To je ono. Tak jako zdravíme Ondru N. Ondra je samozřejmě na většině našich streamů. Aha. A líbí se mi, že i on jako zažil tu úzkost klimatickou a že nám vlastně radí, jak nakládat s tou lahví, protože teda redakci tady se to nepovedlo, ta lahev opravdu není studená a já bych opravdu prosil, kdyby se to nějak jako narovnalo v případě další lahve, protože... Já myslím, že budeš rád, že dostaneš vodu za chvíli. Dobře. Jsi strašně přísná, já nevím vůbec, jako čím si to zasloužím. Já jsem prostě to myslel celý dobře a dostávám od tebe hrozný kouř už od rána. Jak od rána, ráno jsi spal, 11:30 jsem ti volala. Haló, dobré ráno, Alex. No, dobře. Tak, jdeme dál, jo. Podíváme se na to. Tak, tady jsou... Zdeněk Špaček, myslím, že je další dotaz. Přečti to, já nemůžu teď zrovna číst. Na reje. Mohl si zkusit toho reje. Zdeněk Špaček píše. Souhlas s tím zatčením a tribunálem selského rozumu označit za škůdce a zabavení majetku všemi jmenovaným a dalším v Evropské unii i u nás. Tak. Ale to zabavování majetku, jako mě to něco evokuje. Mě to taky něco evokuje a teda musím říct, že vlastnictví považuji za nedotknutelnou hodnotu a je úplně jedno, jestli to vlastní ruský oligarcha nebo evropský zločinec typu, já nevím, Gerhard Schröder, nebo Angela Merkel, nebo von Leyenová, jestli si koupí někde ostrov, tak se má případně vyšetřovat původ těch peněz a ne zavolat někomu něčí majetek. Považuji to celkově za jako úplně scestnou jako zradu našich původních západních hodnot. Takže absolutně jako s tímhletím nesouhlasím, ale všeobecně ten tribunál, který jsem tady navrhnul, tak normálně působí asi na lidi už jako dobře. Třeba se ta myšlenka chytne. Já jsem měl teď v týdnu pár besed. Ale stačí si s jednou zprávou, kterou jsi nepřipravil ještě k tomu. Kterou jsem si nepřipravil, no, třeba si ani nebudu pamatovat. Ale já jsem teď měl pár, jako asi dvě besedy denně v tento týden a spal jsem asi 3 hodiny za poslední týden, takže to nemám úplně jednoduchý. A
ale já jsem o těchto těch věcech mluvil. A já si myslím, že třeba fakt třetí světová válka může vypadat jako ekonomicky čistě, jo? Jako, jako Čína, Západ, východní svět a se týče jako nějakého násilného nebezpečí další války, tak to bude spíš jako sever, jo. Uh-huh. Arabský svět vůči nearabským. Tak co tam máme dál? Kdy budete vysílat? L-U? Kdy budete vysílat večerní zprávy? ČT nekoukat. CT? CT. CTčko, nemocnici. CTčko je nekoukatelné. Já myslím, že bych odsud rovnou měl do nemocnice po tomhle týdnu. No, ono se tě dožene. Kdybys mi nezatelefonovala, tak jsem myslel, že už mám na palci tu cedulku. U nohy. Až tak? No já dneska jako nejsem ve formě. No to vidím, no. Jsem si rád, kolikrát se ještě budeš omlouvat. No to by nekonečně krát, teď to víš. A řekni mi ještě, až tady skončíme na ten stream, tak ano. Budeš dělat co? No jdeme na party, to už je vymyšlený. Víš, že má dneska svátek? To nevím, Mikuláš už ne, to bych jako si byl jistý. Dneska má svátek Vratislav, bychom to mohli jít oslavit. Dobře. Mohli. Tak. Navrhneme tam to mnoho mužství, tak jdeme dál. Vysílat večerní zprávy, no to bychom mohli, ty budeš. Já budu Ray. Ale Ray, ty já budeš chci být Ray. Ne, já chci jako Ray prostě. Ukaž se, no. to bylo hodně neseriózní. To bylo politicky nekorektní. Ne, bylo to politicky. Ne, ale já myslím, jako, že chceš být Ray, jako, tak snad chceš být Filip Turek, ne? No ne, co se týče zpráv, tak chceš do někoho. Co se týče zpráv, tak Ray tam je jenom jeden. No dobře, no. Sorry, jako. Tak dobře, no. Tak co se dá dělat. Ale já ti budu dělat tu moderátorku, tu jo? Kolegyni. To se mi líbí, ale. Já myslím, že by to mohlo mít úspěch. No a četli bychom ty zprávy seriózně nebo pravdivě? Ne, četli bychom je pravdivě. A četli bychom je vyváženě, pravdivě? Vyváženě, objektivně? Existuje, no, to vůbec? To by dlouho asi neexistovalo. No tak nějaká další zpráva tě napadá? Co ještě by se ti jako líbilo? Kdybys mohla si ty zprávy jako optimalizovat podle svého trošku? Zjistilo se, že Green Deal je neekologický, že to je. Jaká ještě zpráva by se mi líbila? Třeba, a to jsem tady někde četla, tady Zdeněk Vábra totiž píše, krásný den, včera jsem se díval na CNN s panem Jakobem, z TOP 09, je ten pán důsledek inkluze ve školství, tribunál bude nutný. Já se přiznávám, že inkluze ve školství je jakoby neštěstí pro obě strany. Mám s ní jakoby zkušenosti ze třídy svého syna, je to opravdu smutný, jak říkám, pro obě strany. Tak třeba změny ve školství, tak. Já mám zkušenost, že přesně, jak mám teďko toho kamaráda, co mě kazí a táhne mě na cestí, jmenuje se Petr Macinka, kdyby náhodou jste někdo nevěděli. Ten škytá teďka, ten škytá. No ať škytá, parchant, protože jako já tady jako řeším, hasím tady jako slušně. Hasím environmentální požár, jo, vyloženě, a on tady jako někde spinká. A to je tvůj zákonný zástupce, Petr? Ne, ale prostě je to přesně, kdybys mě nechal domluvit, je to jako člověk už ve školce měl takového toho zlýho spojence nebo ošklivého kamaráda, který dělá ten bordel a jako tlačí ho do toho, aby dělal ty průšvihy. Pak jsem měl dalšího na základce, jmenoval se Čomka, naštěstí teda pak šel do pasťáku. Ale to už dneska by v rámci inkluze jako asi nešlo, že? Protože kdybych teda s tím pokračoval dál, a tak bych doteďka jako neuměl číst. Ne, že bych teď zrovna uměl číst, jo, ale to je tím stavem. Máš mě. Mám tebe, takže jsem v pohodě. Ale obávám se, že ta inkluze je nebezpečná. Je nebezpečná jako v mnoha směrech, takže my asi, i když já bych teď aktuálně šel rovnou do zvláštní školy jako dítě, tak se obávám, že to není něco, co bychom chtěli. Nicméně pan Jakob z TOP 09 se obávám, že i kdybych vypil všechny ty teplý lahve, co tady nás čekají, tak bych pořád. Na tebe už žádná nečeká. Prosím tě, a Bombay, jo. Tak se obávám, že bych pořád dělal asi racionálnější politické rozhodnutí a komenty, protože on žádný jako rozhodnutí jako reálně moc jako nedělá, že? Než tenhle ten typ člověka. Přijde mi opravdu jako nešťastný. Některé jeho vyjádření mi přijdou tak jako buď politicky naivní, nebo až bych řekl jako, chci říct, jako na základě nějakého nepřímého korupčního prostředí, prostě je to strašná hrůza, co ten člověk jako produkuje a říká. Ale naivních lidí, abych se zastala. Já jsem kolikrát slyšela, že jsem naivní. Já vždycky říkám naivní pomlčka, blbá, že jo?
To někde to bylo v nějakém... To se mi líbí. A už jim, nemocnice na kraji města, legendární. Alžběta, myslím. Nemocnice na pokraji města? Ne, na kraji města. Tady Sova. Tady Sova. Ano, ano. Tak Alžběta Čeňková říkala. Naivní pomočka. Blbá. Tak jsme probrali, ne, k té inkluzi. Ne, jak říkám, jsme inkluzi, i ze strany těch dětí, které potřebují tu pomoc, tak prostě je to jako nešťastný. Jasně, ty děti trpí v tom prostředí a ty další děti zase se nemohou posouvat tím způsobem, který my mohli. Myslím, že jsme to probrali. No vidíš to, tak jako takovýhle témata, jako že já budu mluvit o inkluzi, já nevím vůbec nic o dětech, vůbec. Na rozdíl od tebe, že jo, takže jako já jako... No, ještě si počkej. Ještě, já vím, ještě, už mi bylo řečeno, že ještě nejsem na vdávání, prostě no. Už jako prostě to víme, prostě se to nepovedlo. Dneska jsem se trošku sundal a máme tady... Tyjo, počkej. Já chci tady teď. Popsali situaci, počkej, a máme číst. Ale jak by asi Alex s Filipem popsali situaci, kdyby nás tu objevil a poslechl Rakušan? Jakože kdyby nás teď jako poslouchal? Jasně, to zase jako si nemyslíte, že tady není jako nějaká... Hele, Filip už se vyspal. Ale dávejte si na Turka pozor. Požník k Turkovi. Dávej si pozor. No, není to jednoduchý. Ale máme Alex, tady... Alex, jste super, ale je vás málo vidět. Rozvědčík má projev na pohřbu, že? Rozvědčík má... Ježiš, to je... Nemyslím, to že... jsou strašné konotace. No. Já to nemůžu komentovat, protože teď vlastně jsem malinko lehce, jsem takový rozjetej, takže já myslím, že by ten komentář nebyl úplně pěkný. Mlč. Pan prezident má projev na pohřbu, je tam i bývalý prezident Miloš Zeman, prezident Václav Klaus se nezúčastnil. Je nachlazen. Říkal mi to, včera jsem ho potkala, ve čtvrtek jsem ho potkala, když to byl natáčet s Xaverem. Pane prezidente, říkal mi, že bych měla víc jíst. To mě potěšil, to mi asi chtěl říct, že jsem štíhla, že? No, samozřejmě. Pan prezident má vždycky jako skvělý poznatky. Takže... Řekl mi, že se mám nejíst, no. Tak nevím, možná jsem vypadala hladově. Tak a to bych tím asi uzavřela rozloučení Ale pak tady máme... Já to komentovat nebudu, protože si ho samozřejmě jako vážím z nějakých principů a důvodů, určitě. Ale samozřejmě, co se týče politických pozic, tak tam bylo mnoho takový ty havlovský naivity a merkelovský naivity. A už jsme se u té naivity. To máš. Já se naivních lidí zastávám. Cítíš se tady v pohodě. Vidíš, dneska tady budeme mít takový naivní zpravodajství. Jo. A už to tady máme, už nás chválí. Tak jsem zase tady, počkej. Někde jsem tady četl nějakou jako chválu. Hele, pan Turek, super zprávy. Vidíš to, já budu jako rej. A jak říkám, pan Turek? Já, paní pan... Alex a pan Turek, a super zprávy. Jsem nechal, ale pan Turek, super zprávy. Jo. No, promiň. No dobře, tak jdeme dál. No to budu. Přesně budeš předcházet. 50krát se omluvíš. Kolikrát jsem se omluvil? 10krát. 10, opravdu? Mm-hmm. Ale teď se neomluvej. Teď myslím, že to bude, že to zbude na Alex. Ježišmarja, Pepa mluví naštěstí, pan Karel Houš. Jo. Ne, to ne, to ne. Nemáme to jednoduchý. Turek bez Turka. Nebezpečná kombinace. Ano, neslyší, ale hlídá kasič. Hele, ale jsme skvělé duo tady. Oh. Takže... Jsme black and white. Teď jsem zase měl další jako námět na vtip o zpravodajství, ale teď to říct nemůžu. Počkej, jako, to nemůžeš tak furt říkat, já to říct nemůžu, já to říct nemůžu, no, to tamhle jsou dveře. To fakt nejde, to fakt nejde. Nemůžeš mluvit. Toho opravdu jako ne, to říct nemůžu. Nedá, seberte Turkovi víno, no, to není víno, to je teplá prostě věc. No tak když se ti to nelíbí. Ne, no počkej. Tak a tamhle je poli. Máme, no musíš tak pište nás, pište nám prosím, dolů. Pište, tak. Jo, už to umím. Co přijetí Putina v SA a mimoze... To jsou spojené americké emiráty, ne? Spojené arabské emiráty, SA, ne? Ne, to je Saudská Arábie. Jo, Saudská Arábie. A mimozem... A mimo... Biden už přijal ufony. Hele, tamhle máme. Přeskočil jsem Ondra and Donate. Já se omlouvám. Jo, Saudská Arábie, tam ho přijali jako sultána. Jasně. Jako... Ne. Jako sultána. Ne, mimozemský Biden, to znamená, že už jako mluvil s ufonama. Už mluvil s mimozemskou civilizací a s tím asi podle mě rozuměl.
tak oni navíc jako po válce těch lítajících talířů jako v 50. letech bylo vlastně úplně nejvíc jako zaznamenáno ve Spojených státech. Tak to bylo Bidenovi tak 50, ne? Tak jako podle mě si má jako zrovna jako mluvil nejvíc, tak možná pro toho přijeli. A co se týče režie, nám napsala, že jsem jakoby přeskočil otázku od Ondra N. No. Tak oni právo obešli, já bych ho tedy obešel také a rovnou bych je mlátil i bez tribunálu. Tak Ondro, no to já... To už tady také bylo. To ne, jako, to ne, to právě ne. Nejsme jako oni. Přesně tak. Se říkalo, ne? Mm-hmm. Při té revoluci. Mm-hmm. Takže ta revoluce samozřejmě... Právo jako... na spravedlivý proces a mohli bychom pokračovat. Ale promiň, že se ještě vrátím k Putinovi. Co jsi říkal? Na to mi to přišlo takový trochu humorný, když Putin, který vede válku na Ukrajině, tak se teďka nabídl, že bude prostředníkem v konfliktu mezi Palestinou a Izraelem. Nepřijde ti to trošku... No, tam je totiž hodně aspektů. Izrael je jako strukturovaně prozápadní, ale zároveň při rozpadu Sovětského svazu byla extrémní, jako byl exit jakoby ex-sovětských obyvatel směr Izrael. Takže Izrael má jako extrémně silnou, jako dejme tomu proruskou vlnu, nejme tu objektivnější vlnu, co se týče přístupu k Rusku. Tím nechci říct, že Rusko je v pořádku, ale myslím, že to s tím trošku souvisí. Jo? Mm-hmm. Že prostě jako mnoho procent obyvatel v Izraeli je ruského původu. A ono, a mnoho ruských oligarchů má zázemí v Izraeli. A zároveň Izrael je největší válečný spojenec Západu a Spojených států. Takže tam je jako velmi složitá situace, co se týče jako nějakého strategického vyjednávání do budoucna. A naopak, když jako izraelský prime minister chtěl vyjednávat s Putinem o tom, aby se umírnil konflikt na Ukrajině, nebo válka na Ukrajině, tak Putin nerespektoval ani to, nerespektoval samozřejmě ani francouzského prezidenta a tak dále. Takže já si myslím, že ale naopak to funguje dost, protože Rusové mají velmi silný vliv na Izrael. A je to velmi naivní si myslet, že Izrael nekooperuje s Ruskem i Spojenými státy. Samozřejmě oba ty státy jsou pro něj obrovským partnerem. A je trošičku naivní si myslet, že ten svět nulového součtu, kdy Západ a Východ mají nějakou představu o rozdělení světa, takže mezi to spadá Izrael. Ten Izrael prostě je nějaký hegemon, který vyjednává s oběma těma pozicema a bude to tak vždycky. Takže je trošičku schizofrenní představa všech proizraelských nebo naopak pro palestinských lidí, že tahle mocnost je pro nebo pro tu druhou stranu. Můžeme? Rovnou ti přečtu další dotaz. Výborně. Jenom teda ještě odbočím, tamhle Jindřich Kubík, jak se říkal, nejsme jako oni, tak připomíná, že se také říkalo pusty nás na ně. To mě to bylo trošku, slušel by mi dredy. To by bylo dobrý, ne? Že jo? Stal jointa, co? No, ale ne, to, ty ne, zprávy ne. Bys pak se mnou nedělal teda. Ne. No. Já bych si našla někoho jiného. Že by jako z těch přeskočili brebačky. Třeba ne, kdyby se si jednou za čas umyl. Tak. Zdeněk Vávra se ptá, pane Turku, znáte společnost NIO? Elektrická auta s vyměnitelnou baterií. Pro mě je to cesta elektromobility. Mm-hmm. Navíc nádherný design. Jinak váš názor na Green Deal? Jo, podepisuji. Jasně, samozřejmě. A já jsem tady měl v úterý stream, kde jsem vysvětloval, že vlastně elektromobil je mnohem starší vynález než normální automobil. To asi jako holka se nevyznáš moc v autech, že jo? A v automobilové historii. Podle barvy interiéru si vybírám auto. Uh-huh. Podle barvy interiéru? Ne, podle barvy jako. A interiéru. Dobře. Tak jenom to jako trošičku zopakuju. A musí to jet taky, samozřejmě. To je jasný, to už dneska jede všechno. I ty tvoje. No, ty moje kraxny, myslíš? Ne, myslím ty. Jo, ty koloběžky. To počkej, to já jsem líbezný, když mi potkáš prostě na, jak jedu bokem po Klárově, na těch zasněžených kostkách, na té elektrokolobice. Počkej, bude hlásí velkou oblevu, tak to je prostě výhoda pro tebe, buď v klidu. No, je pravda. Najdeš to svoje fáry. Že mám normálně jako modré, nikoli zelené modřiny na nohou a na rukou z té elektrokolobičky. Já jsem se pak rozsekal na tom jako strašně. Jakože opakovaně, jo. Takže jako... Ale tím jsem, já jsem si připadal trošku jako Kristus, víš, prostě, když
ten environmentální žal jako posuneš na level, tyvo, když ho posuneš do pozice, kdy jako trpíš za tu planetu a spolu hoříš s tou planetou, tak za mě to bylo fenomenální. Takže já sice jsem měl omrzliny, ale ono, když máš jako silný omrzliny, ono to pálí a pak hoříš s tou planetou. Já už to tady vidím. A tam se to zář. Je to tam. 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 Tak to poprosím, vraťme se k tomu. Děkujeme za dotaz. A já jsem začal velmi zase opět obklikou, trošku možná zemanovsky, velmi jako složitýma větama k nějaký pointě. Zemanovsky, jak to myslíš? No, tak má ty komplexní, dlouhý souvětí. Ale Zeman, no, posloucháš má, ho. No ne teď, ale historicky má velmi dlouhý, komplexní pojetí, že nemluví zjednodušeně, což... Možná s ním bych si troufnul říct, mám v tenhle moment společný. A jo. Chci se dopracovat k tomu. To jsi řekl hezky. Chci se dopracovat k tomu, že o té vyměnitelné baterii jsem vyprávěl. Protože si představ, že v roce 2020-2023 oni vymysleli vyměnitelné baterie do elektromobilů. Víš, jak to funguje, když máš takový elektrický auto, je zima, po 200 kilometrech to chce dobít. No i a teď to trvá to hodinu, máš, dvě. Počkej, a to máš celou dálnici, to dojedeš do Brna 200 kilometrů, to je dobrý. A kdyby jsi vzal jako kulich z bambulí a péřovku, tak tam můžeš jet trošku, jako ujedeš o 10 kilometrů dál. Možná o 20. Takže jako neměj, to už by byla třeba v centru Brna. Tam posedím, nabiju a jen dál. Tam posedíš, nabiješ, dáme si tam šáňu. No že to jo? Asi si nedám, já řídím, tak ale nemůžu píšet. Ale tak ten elektromobil jezdí sám, nebuď zpátečnická. Prostě ty jsi opravdu jak ze středověku. A můžu prosit za to se omluvíš. Můžu tu myšlenku dokonat. Můžeš, ale jenom kvůli Zdeňkovi Vávrovi. No Zdeněk Vávra nám tady poslal příspěvek, že já se musím věnovat jeho otázce. Samozřejmě, že v roce 2020-2023 jsme vymysleli to, že by ty baterie byly vyměnitelné, že už by ta dobitá baterie se vyměnila za tu nedobitou v tom elektromobilu. No já jsem tady v úterý pouštěl video, kdy v roce 1944 Škodovka měla náklaďák elektrický, kde už to tak bylo. 44? Takový ten česko-televizní, on to byl protektorátní týdeník v té době, ne? Československá televize. To hej. Ono to ale potom vzalo furt stejně, dokonce snad i ten člověk, co to komentoval snad ještě v těch 50. letech pro ten komunistický režim, tak furt zněl stejně jako ten protektorátní. Určitě se viděla takový ten československý filmový týdeník. Neviděla. Takový ty krátký černobílý, ne, propagandistický, viděla. No tak vidíš, tak jsi dělala tady zářivku zase. Ale tak já jsem ze středověku, tak co po mně chceš? Jsi ze středověku zářivko a zářivka mi nevěří, zářivka že v roce 1944 Škodovka měla nákladňáky elektrický, který měly vyměnitelnou baterii. Ovšem, my to teď opět, stejně jako elektromobil, který pochází roku 1835, Mm-hmm. 1835. To vůbec nezajímá. Ne, já čtu dotaz Dominika Formánka, já ti tady... Ne, Ferryho, Dominika. To se lehk šloku. Že si četla jeho dotaz, co by tě asi napsal. A pojďme. No prostě. Nejsem jeho typ. Když jsem si ve škole říkal... To je konec. Když jsem si ve škole říkal, píše Dominik Formánek, jak se mohly rozpadnout římská, řecká nebo egyptská civilizace. A dnes mám to štěstí sledovat rozpad evropské civilizace. To je geniální. Dominiku, děkujeme za skvělý poznatek. No. Ultraříše implodují. Implodují? Implodují. Sami do sebe. Je to imploze. Vlastně jako Sovětský svaz nebyl poražen Spojenými státy, on jim byl uzbrojen a ekonomicky jako utahán, ale ta imploze přišla jako z vlastního špatného řízení vlastního impéria. To je přesně to, co se teď děje v Evropské unii a mají to přesně takový ty imperátorské civilizace, které jako velmi, velmi silně začnou jako centralizovaně řídit ohromný území. Uh-huh. A to území funguje delší dobu. A tím, jak se svět modernizuje a akceleruje a všechno je rychlejší a technologie, komunikace, informace jsou rychlejší u lidí, tak už dneska nemáme pády civilizace v rámci stovek let, ale ve 20. století, když třeba implodoval Sovětský svaz sám do sebe a sám se rozpadl,
díky tomu, že tam chybělo třeba dejme tomu spotřební zboží, i přesto, že třeba lidi měli peníze, neměli si za to co kupovat. Tak to znamená, že ta říše rozpadla během desítek let. Když to bylo Římská říše, když to byly všechny ty slavné ohromné říše v historii, tak to byly stovky let. A teď se to jako pořád zrychluje a zrychluje a můžeme říct, že pád třeba evropských socialistických republik může být možná i trošičku rychlejší, než byl pád Sovětského impéria. To tím bylo naznačeno. Takže já z toho mám radost. Já ti odpouštím, Filipe. Jo, tak já ti doleju. Ne, samozřejmě to tak je. Ty civilizace se rozloží sami. No, Bombay. A ty civilizace se rozloží sami, v tom je to kouzlo. Přece si nebudeš nalívat sám, ne? Víš? No tak. I když u tebe už je to asi jedno. To je patriarchát tady. Teď jsem normálně chytil nějakou takovou Marek Pečenka píše, jací jste řidiči, kolik vám zbývá bodů? To je asi otázka na tebe. No dovol. No jistě. No dovol. Kde to vlastně zjistím, kolik mě zbývá bodů? Já jsem tě viděl, jak jezdíš s tím svým monstrem, když jezdíš jak pirát. A kdo mě dneska malem odřel auto? No, to nebudem říkat, že jsem řídil. Brzdil jsem o tvé auto, no. Jako chápete to? Ne, nebojte se, to je samozřejmě pouze humor. Kolik vám zbývá bodů? Tak. Kde to zjistím vlastně? Zjistíš to u mýho advokáta. Dáš mi číslo? Já dám. Dobře. Jako na mě? Ne. Na tvýho advokáta. Jsi mi ráno volala? Teda ráno. Ne, já bych to fakt mě zajímalo. Ne, já mám velmi dobrýho kamaráda, s kterým se znám jako úplně od počátku a on je expert na správní právo. A ten stát, jak je bezzubý a neschopný, tak dělá strašně moc chyb i v tom správním procesu. To znamená, když ti bere ty body, nebo ti dává ty pokuty a tohle, tak on u toho dělá jako strašné množství chyb, který je možný potom právě způsobem napadnout. To znamená, že já i přesto, že jezdím všude strašnou kudlu, tak vlastně si myslím, že jsem úplně v pohodě, co týče bodu. Jezdíš strašnou kudlu? Pardon. Co to je? Vlastně, jezdím svižně. Ekologicky, víš? Svižně, rekuperuju a tak. Tak to se děje a myslím si, že můj velmi dobrý kamarád, který pro mě dělá. A můžu přijít jakoby o body, aniž bych o tom věděla? Najdi si obhájce řidičů. Teď mu udělám velkou reklamu, je to na internetu dohledat, když se obhájce řidičů, tak je to můj kamarád, já ho nebudu jmenovat, abych ho nepoškodil, protože tady jsem tak v takovém stavu, že jo, prostě teď Bůh ví, co se tady ještě stane. Já šešmarja, Sodoma Gomora. Až tak, jo. To by ale mělo velkou sledovanost. Poli. Hlavně, no teď jsem chtěla říct adresu, Ježíši Mariana. Prosím, adresu Poli, neříkej. Biden bude mimož, umí padat nahoru. Ho? Umí padat nahoru? To je skvělý, Biden bude mimož, umí padat nahoru. No, gratuluju. No tak když ho vezmeš, jak leze do schodů, nebo ze schodů. Ale tak je to starší pán, úcta ke stáří, taky budeš jednou starý a nemocnej. Já mám úctu třeba k prezidentu Klausovi, který i přestože je jeden z nejchytřejších a nejracionálnějších lidí na planetě, tak... Hned tak, po Miloši Zemanovi. Prosím tě, klid, jo. To snad ne. A no, počkej, ale viděl jsi debatu na Primě? Klaus versus Zeman. Samozřejmě, no a jak ti přišla? Byla výborná. Konečně nám někdo se ukázal, jak se dají dělat diskuze. A Miloš Zeman měl lehce návrh. To snad nemyslíš vážně. To a občas pana Klause, Vaška, mu říkal, myslím, tak ho školil. My jsme s hodou okolností se s tím pořádným prezidentem viděli pár dní předtím a... Milošem Zemanem, to není možný. A on jako o tom hodně mluvil a tohle, bavili jsme se o tom, že ta diskuze bude velmi zajímavá, bude velmi významná. A řešili jsme to, že jako Miloš Zeman je vlastně jako, že lidi by neměli zapomenout na to, že to je jako ideologicky a politicky. Už jsem ti to párkrát vysvětloval, ale ty budeš dělat, že to nevíš. No to ano. Je to prostě extrémní oponent názorový. Ale a proto Václav Klaus podpořil Fica, že? Je prostě podpoří pravda, Roberta Fica. Že dneska máš pozice, kdy... Ty mi na to neodpovíš? Víš moc dobře, co si o tom myslím. No, že... Co si o tom myslíš? Ale s tebou je to fakt těžký. Ty jsi úplně divoká. Ty jsi úplně divoká. Nemáš mi nalívat. To, tak co si o tom myslíš, že Václav Klaus podpořil ve volbách
Roberta Fica, a to dokonce dřív, tak je než Miloš Zeman. Je to úplně to stejné, jako když řeknu, že pro politickou budoucnost, dejme tomu Evropy nebo světa, je mnohem komfortnější, bezpečnější a předvídatelnější, pokud budeš mít konzervativní levici, nebo pseudolevici, nebo konzervativní pravici, oproti progresivistický pseudopravic a progresivistický levici, což jsou prostě melouni, to znamená, to jsou prostě navrch zelení uvnitř rudí, že jo. Takže samozřejmě, že pokud progresivné Slovensko považuje za racionální, že existuje 70 pohlaví, což je jako zajímavý téma, kdybychom mohli taky probrat, pohlaví všeobecně je super a všichni je 70 na jednom papíře. Já znám dvě. A tady sedí. Zástupci obou pohlaví tady sedí. Tady dvě pohlaví, tak to je titulek. To je nejvíc. Já jsem zástupce. Ty jsi zástupce jako... Ty jsi zástupce druhého pohlaví a... Já jsem první, ty jsi ta dvojka. Já jsem zástupce prvního pohlaví. Nebo naopak. Ty jsi dvojka. Ano, já jsem teda chodil do školy, když jsem nechtěl. A je tam takový to XY, znáš to? No ne, máš chromozom XY, takže je to buď ženský nebo mužský. A jsme tady. Ten malej červík je nejdřív jako, ono to údajně nejdřív je jako v podstatě jako ženská forma, která se až potom přetransformuje. Takže jako gentleman řeknu, že ty seš to první pohlaví a až to druhé. A dokonce to tak vychází z těch jako, z té školy, že jo, z toho, co jsme se tam omylem nechtěně naučili teda na té základce a ty piráti tam jako nebyli, že jo. Já jsem ráda za to. Oni hulili za školou a my jsme si jeli pivo, že jo, v klidu. Pojďme, protože nás trošku už honí čas, tak musíme. Ale prosím tě, já jsem se teprve rozehřál a to tady vidím ještě na 3 hodiny, jestli jsem chtěl někdo jiný, mě to nezajímá, nám se tady spolu líbí. Jak můžeš mluvit za mě? Tobě se mi tady nelíbí. Jo, to je dobrá otázka, moment. Ale jak se chytla Macintoše, já už tady jsem navíc. Pavel Tesař, děkujeme za příspěvek, 200 korun, ale bez otázky, ale otázku na tebe má Jiří Zubík. Zdravím vás, super nápad se zpravodajstvím. Pane Turku, budete kandidovat za motoristy? Hataše do koše. Prosím ještě o propsanou pohlednici od všech moderátorů, hezký den a ať se daří. Tak, podívej. Nalíme si, pohlednici máš? Ne, to musíme podepsát. A ty seš tady nejkrásnější. Já tady nejsem vůbec. Ne, to je Xaver Life. Ale podívej. Já se přiznám, že jsem doteďka nevěděl rozdíl mezi... No, víš, jak já to mám, já nevím nic, takže... Prosím, napiš tam svůj krásný podpis, Alex. Odpovídej, jo? Budeš kandidovat za motoristy? Ano, zpravodajství byl perfektní nápad našeho kolegy, který mě stáhnul na cestí a není tady. A už je to tady zase. A já se opět hluboce a srdcerivně omlouvám Alex za to, že jsem jí poškodil její pověst a musí tady být s obludnou osobností, jako jsem já, v hrozivém alkoholním stavu, protože jsem prostě nespal. Spal jsem hodinu, kdy jsem nezbudil, spím doteď. Jsem ráda, že jsem tě nemusela jet budit osobně. Tak. No, to by se mi líbilo. Super nápad. A budeš kandidovat za motoristy? Hele, hataše do koše, to je narážka na moje velmi kultivované vystoupení na televizi Nova minulou neděli v pořadu za 5 minut 12, kde jsem se utkal se zeleným kmérem, který mě napadl, že vlastně já nemám děti a on jo, a proto on má pravdu. Tak bylo hezký, že se na mě připravil, zjistil si moje osobní... On mě diskriminoval. Mm. A zjistil si, ono takový ty útoky na to soukromí, já myslím, že s tím máme asi všichni jako nepříjemné zkušenosti, možná ty extra. A mně to teda od těch lidí přijde opravdu jako podpásový, to je něco, co z mýho pohledu by nemělo nikdy být ilegální, ale mělo by to být teda něco, co by mělo být jako morálně a eticky zavrženíhodný ve společnosti. A proto já jsem na to tomu zelenému kmérovi nereagoval a pouze jsem argumentoval nějakýma věcnýma a technickýma věcma, kterýma si myslím, že jsem ho oargumentoval. A on vzhledem k tomu, že nebyl na druhém stupni základní školy, ale pravděpodobně rovnou šel na nějakou filozofickou fakultu, pravděpodobně, tak vlastně vůbec neví, že jsem ho tam argumentačně udělal, jestli budu kandidovat za motoristy. Vzhledem k tomu, že Petr Macinka je strůjce mého aktuálního stavu, tak teda opravdu o tom budu teda jako hluboce přemýšlet, když bych mu to tam pokazil. No. Ale nevím, opravdu nevím, nemůžu na to reagovat. Ty jsi jak lidovci.
Řeknou své rozhodné, nevím, ne, nebo tak nějak se jako to říká. Jako správná lidovecká svině no se tak. Člověk musí, pardon, jako správný prasečkář, který čerpá 300 milionů. Ale. Viděl jsi to? Ne. Že Jurečkův bratr má 291 milionů na dotacích. Tak je šikovnej, tak pokud řádně požádal. A... Blbej, kdo dává, blbější, kdo nebere. No. Geniální. Asi tak, jako, ale tohle zase já neberu. Tohle zase já neberu. Protože to nebereš, protože podal nebereš žádost o dotace a to a to a to. A teď se bude vypichovat, že je ukrad a to. Já o tomhle něco vím a proto nemám ráda takovýhle zkratky. A dotační řízení je mimochodem velmi složité. Právě protože je složité, tak se k němu to v životě člověk... nedostanou normální lidi, kteří ty dotace opravdu potřebují. Ne, mně přijde, že člověk jednou nohou v kriminále, když žádá o dotace. Ano, a to je správně. A já jsem vychován jako tak, že i přesto, že působím teď jako trošičku divoce, takže se má pomáhat potřebným, nebo případně handicapovaným. Mm-hmm, a ne někomu, kdo opravdu je na tom velmi dobře, aby se mu posílali miliony z peněz nás všech, i od těch lidí, kteří na tom nejsou dobře. Protože my, když pijeme tohleto teplý pití, tak vlastně, jako když si představíš, tak přibližně polovina z těch peněz na to pití šla do toho státního rozpočtu. Uh-huh. A případně samozřejmě jsou to evropské peníze, ale i evropské peníze jsou peníze nás všech. A to, že se s nima vůbec takhle manipuluje, zachází, je strašný zvěrstvo. Uh-huh. Pojďme dál, jako nemusíme se tady dohádat, samozřejmě já akceptuju představu toho, že dotační svět bude fungovat a centrálně řízená ekonomika. Ale ještě se to nikdy nepovedlo. Pojďme dál. Tak, máme tam Poli. Miluji televizi. Miluji TX. Asi, jo. Podle mě to je jako zkrátka Tyrannosaurus Rex. On má takový ty krátký ručičky. Tyrannosaurus Rex a ježišmarja, můj syn hrozně ovládá všechny ty dinosaury. Já mám pocit, že TX je Stegosaurus, transsexuální sex, ale nevím, možná jsem se splatl. Ne, ale Poli byla ta, no tak asi nebyla v Tyrannosaurovi Rexovi, ne? Píše moc krát jsem tady byla. Já teď nevím moc číst. Je... Nedávno mi z TX, asi televize XTV, no, přišla zpráva, máme tu cenzuru, vládnou nám komunisti. Jako hele, TX může být Tyrannosaurus Rex, transsexuální sex a teletext. Takže pojďme dál. Možná poprosíme... Možná poprosíme další to, upřesnit. Máme tu cenzuru, vládnou nám komunisti. Já myslím, že komunisti nám nevládnou. Mně se líbí, jak se z toho... mi nemůžeš říct, že mám tu kravatu takhle. Jako křivě. To je strašný. Buď rád, že nejsi křivý celý. No tak no, já jsem... Křivá kravata je to nejmenší. Už jsem krásný. Jerry Cole. Paní Alex a pan Filip spolu na obrazovce. Tak to je pecka. Že to je super. Posílám něco málo na podporu tvorby. 1000 korun. Vychlazené pití a chutné doutníky. Jestli jsou ještě pohlednice, tak prosím o jednu i včetně podpisů. Moc děkuji za to, co tu pan X rozjel, spojil a přeji minimálně další 5 letku. Tak to je úžasné. Tak pojď. Moc děkujeme, to je krásný. My děkujeme, je to krásný a je to milý. A moc nás to těší. Motivuje nás to k tomu to dělat, i přesto, že nás za to lidi nenávidí. Pojď. Tebe za to lidi nenávidí? No jo. Že za to milují. Kdo by tě nemiloval? Čti dál, prosím, jestli to svedeš. No, ty musíš s tou myškou tady s Macintoshem pracovat, já to neumím. Macintosh. Tak. No, Martin Lan. Nebo Jan? Přeji krásnou sobotu, přemýšlím, jaké klasické auto by Filip paní Alex vybral. Za mě zlatý Citroen SM, červené 300S Roadster a modré Ferrari 400i. Já se omlouvám, já jak vybírám podle barvy a interiéru, tak to neznám. To je nejromantičtější otázka, kterou jsem kdy dostal. V nejromantičtější promiň. Teď jsem zvědavá. V nejromantičtější moment mého vysílání. To je tak krásný. Kdyby jsi viděla Citroen SM, to je fenomenální. To SM je něco jako kombinace Citroen Maserati, protože samozřejmě to neznamená ta zkratka. Protože v roce 70 až 74, konec 75 se vyráběl Citroen s technikou Maserati, protože tam byla kombinace jako italský a francouzský konstrukční školy. Chápeš? Byl nádherný. 300 SL, super sport z roku 1953, trubkový prostorový rám.
To by ti tak slušilo. Ne, ale řekni mi... Radčí křídla. Opravdu, který opravdu... je největší to auto? To je opravdu jako strašný, vidíte, to ženská, prostě tady člověk, tady... Tak nejbezpečnější. Prostě nahoru, tady s tím Macintoshem. Martin tady v podstatě udělal s Alex bohyni, že navrhnul, že by měla, že bych jí měl jako vybrat takhle krásný skvostný auto. A ona se zeptá, který největší. Který má největší kufr a kam se vejdou nákupy. Ne, kam se vejdou moje děti, ne jakou mají barvu. Co to bylo? No to byl vlak, jsme na nádraží. Jo. A... Já bych jí, poslal, tady sedět. No, já bych jí poslal vlakem, protože Ferrari 400... To je, ten bude dost velký. To je, Ferrari 400 je docela velký. A je to, ano, je to velký GT od Pininfariny. Já bych doporučil spíš verzi 412 a automatic, protože bych nechtěl vidět, jak pálíš tu spojku. Ale 14-15 musíme jak končit. Jak spojku pálím? Jo, no tak, to je drzost, ale oni nás tady nechtějí. To ne, je opravdu... Ne, čas je... byl vymezen, nemusím poslouchat. Počkej, vymezen, já když se zahřeju, jo. Jako, tak já neodcházím. Takže auto máš pro mě vybraný a no, Martinovi moc děkujeme ani jsem za dotaz. To neokomentoval, prostě Liv tady... Cornell. Všichni jsme ti tady vyznali lásku a ty prostě se zeptáš, co je největší. No, tak jezdí vlakem. Protože... Ne, normálně SUVčko, já mám environmentální nouzi a krizi a normálně se ohřeje planeta, protože ty, jak jezdíš tou svojí velkou kraxnou, tak tady celý zahřejváš a prostě my tady všichni uhoříme. A měl bys se trošičku zamyslet, jo, nad svou uhlíkovou stopou. Já si vemu koloběžku, dám i svým dvěma dětem a budeme jezdit. Výborně. Jo, OK, jdeme dál. A běda, jestli nás budeš předjíždět někdy, nebo blokovat. Bokem. Jsem víš přece, jak na tom jezdím. Dobrý den, mohla bych ještě poprosit o 5 let Xaver Life čumkartu s podpisy pro tátu. Děkuji a přeji hodně štěstí v rozvoji přinejmenším v dalších 5 letech. My moc děkujeme. Děkujeme. Liv Cornell. A tady je ještě dotaz tak, přímo na nás, takže... Paní Alex jo. A Filip. Armageddon. No, děkujeme za příspěvek. Paní Alex. Přesně to ty krásně čteš a mluvíš. A já paní Alex a Filip je příjemně zábavná moderátorská kombinace. Rád bych vás viděl častěji. No. Přeji Xaver Live hezké narozeniny a rád bych poprosil o pohlednici s podpisy moderátorů. Děkuji. No to nevím, jestli bych to s ním dal častěji. Musel by jít na odvěkačku. K Nešporovi do Bohnic. Tohle. Test. Budeme končit. Ty jsi fakt drzá. No, to jsem neřekl. Ale omlouvám jako, se ti. Ne, to už máš těch omluv dneska. Ne, ty, to jsem říkala za tebe jako. A jasně, samozřejmě, že já každé třetí úterý v pořadu Přísně tajné si Alex budu brát sebou, abych jí trýznil a týral svými myšlenkami a svým environmentálním, hlubokým, klimatickým žalem. Klimakterický možná, by se taky našel. Tak. Může se stát všechno. A... Může se stát cokoliv, je to zvláštní svět plný překvapení. Tak ještě Ondru N stihneme. Alespoň jeden z vás mi to musí vysvětlit, budeš to ty. Kluci přece nosí čáp a v rána nosí holky. Který jsme co tady sedí? To další pohlaví. To by přinesla ráno určitě. Ne, no tak... Nevím, že na další pohlaví nejsou. Ne, jsou to XY, no. A pak to jsou různý mutace mezi tím. Samozřejmě jsou lidi bez jasného pohlaví. Já jsem třeba ku příkladu ještě teďko cítil takovou úplně vůbec jako nejasnou existenci. Takže ono stačí pár lahví čehokoliv. Paolo, krásné opilecké odpoledne. Doufám, že tohle není váš poslední společný stream. No opilecké odpoledne, to snad nemyslíte vážně. Čím mě to se snažíte tady jako zaškatulkovat, dehonestovat. To je prasko. Ne, je. Hele, je pod parou. Vlastně jsem pod parou, ale protože prostě je party, ne? Tak jako když jsem do 9 do rána s macinkou prostě u Slivovice, pak se jdu sprchovat, pak mě ty probudíš a pak tady mám streamovat, tak jak si jako představujete, že to je máš být jako, vděčný, že jsem tě probudila. Prosím vás, může se mi podepsat i paní Alex a vůbec všichni, co jste tam. Jsem maratonec a jsem tu stále, stínový antikrist. Samozřejmě, moc rádi. Stínový antikrist. Tak a budeme se loučit. Nejlepší věc. No ne, já budeme se. Nejdu pryč a ty tady budeš se mnou prostě. Vůbec. Já tě odtáhnu. Ne, neexistuje. Sice jdeme na Mejdan, ale až později. Jo. Nebuď líná tady jako pracovat. Já se musím se ta Petra Macinky, jestli tě pustí se mnou. Může Fíla ven. Filipek. No.
Já ho v pořádku vrátím před půlnocí, bude doma. Tak my moc všem děkujeme za pozornost. Počkej, ne, ještě dočteme ty dotazy. Máme končit v 15 a 14 na 7. Můžeme poprosit z režie. Já jsem jako vychovaná. Je potřeba dočíst donaty. Aha, omlouvám se, dobře, tak já jsem taková poslušná. Mě vychovali dobře. To je hezký, jo. Tak, donaty je potřeba dočíst. Takže. Alex, to jsme vyřešili, krásné okolecké odpoledne, to bylo na tebe. Nebuď tak akční, jako Poli, v klidu. TX je Texas. Ježišmarja. My to víme, že to je Texas. Já ne. Jo, ty ne. Pardon. Transsexual. Já ti věřím. Já jsem říkala, že mě pomůžka blbá. Já jsem věděl, že to je pravicový konzervativní prostředí jihu Spojených států, ale mi přišlo zajímavé to trošičku převést i nám. Pojďme, já budu potřebovat doučovat. To je to Tyrannosaurus Rex. No, já žiju jinde. No. Uděláme doučování, neboj se. Ježišmarja, bez tohohle. Skaramantis, děkujeme za příspěvek, zdravím Miss a Misáka. Dneska se volala, dneska byla tahle soutěž. A teď Zostra, velekněz volí SPD, máte podobné názory jako SPD, přesto to vypadá, že s SPD nechcete mít nic společného. Myslím, že s panem Macinkou či vámi by to SPD vykvetlo. Máme tady dalšího dezinformátora, který se zeptal na dezinformační pojmy z prostředí České televize. Samozřejmě, že velekněz nevolí SPD. Samozřejmě, že když máte na výběr dva senátory ve svém blízkém prostředí a jeden z nich je buď Pirát, nebo někdo, tuším, že to bude někdo za ANO, a druhý je z SPD a vy ho znáte, tak prostě zvolíte. To znamená, že volíte SPD. To znamená, že volíte nějakého konkrétního senátora, protože nemáte jinou volbu. Takže tohle je totální dezinformace, je to totální jako hrůza, kdy média, mainstreamová média, v kterých ty jsi taky působila, že dlouho, tak i nadále působím. I nadále působíš. Jaký to je vlastně? Já nepůsobím ve zpravodajství, takže je to v pořádku. Takže je to v pořádku. Mm-hmm. A já na to nemůžu nadávat, aby ty jsi mě tady, že jo. Vlastně, ne, samozřejmě, že pan prezident nevolí SPD primárně, tak jako, že to není jeho cesta, je to snaha SPD, aby vytvořili tuhle tu iluzi. Je to realita, že do Senátu byla možnost volit buď senátora SPD, který jako měl nějakou erudici a kterého trošku znal, anebo tam byl nějakýho zeleného kmera. Hotovo. To pan není... prezident by volil Smer, kdyby mohl. To není pravda. Kdyby dál. Pánové Macinka a Turek vybaví ze záznamů. Pravda. Máš nějakou politickou realitu, jsou tam zelení kmérové, kteří věří v 300 pohlaví a v Green Deal, a pak tam máš někoho, kdo je sice levičák a socialista, socán, což někomu vadí, někomu nevadí, ale prostě pořád je to racionálně pro Evropu a pro Čecha menší zlo, než pro Slováka a pro Čecha a pro Evropu progresivista, který tady bude tlačit zelenou Evropu, zánik Evropy a předání našeho průmyslu konkurenčním civilizacím. Dobře, ale Václav Klaus, nikdo ho nenutil, ne? Že se musí postavit na jednu stranu a někoho podpořit, ne? Nic jsem ti tady vysvětlil. Pokud je člověk přemýšlivý, tak si rozhodne. Ne, já tomu rozumím. A je to opět ta trapná floskula, to menší zlo, prostě v určitý momenty je zásadní a já, kdybych si měl vybrat na Slovensku, tak v životě nebudu chtít, aby tam vyhrálo progresivné Slovensko, jehož asi hlavní tváří je třeba paní Čaputová, nebo paní prezidentka Čaputová. Na svého předsedu. Jasně. A prostě ten Šimečka, to je opravdu člověk, který je čistý oportunista, který dostal notičky na Oxfordu, kde udělal nějaký jako drobný studium, aby mohlo vyprávět o tom, jak zásadně my tady environmentálně uhoříme a jak je potřeba tady nemít naše dvě krásné pohlaví, ale 300 různých pohlaví. Takže to si myslím, že je pozice, kterou pan prezident prostě nechtěl v životě podpořit. Velice děkuji Stáně, protože píše paní Alex, klobouk dolů, ukočírovat pana Turka. Je to tak, je no, to tak. Stavíme se bohu. Já mám žížu. Je to náročné, děkuji že, za podporu. Martin Slavý, dobrý den, co značka Monteverde, jak se pane Turek stavíte k této klasice? No, tak já bych se ptal Alex. Já nevím. Švýcarská úchvatná manufaktura. Ano. Perfektní model Monteverde Safari, třeba 70. léta. Ne, nebudeme vás tím obtěžovat. To bude hranatý, ne?
Ty jsi geniální, já tě fakt miluji. Zářivko, máš pravdu, samozřejmě to je hra na tý jako prase. To je prostě úplná, to je kvádr normálně. To je pojízdný kvádr. No počkej, jako fakt? Jako opravdu, já ti to pak ukážu. To je normálně nejhranatější auto všechno. Jsi to trefila. Pozor, zářivka ví. Proč říkáš zářivko? Prozradíš divákům? Prozradím, tak byli jsme na večeři s Johnem, že jo, a prostě John, že je na Floridě, to náš velký podporovatel tady našeho kanálu, a prostě John, když viděl, jak záříš očima, tak prostě jsme se rozhodli, že ti budeme říkat zářivko. Mm-hmm. Poli, já se omlouvám, docvaklo to. Cenzura komunisti. Všechno docvaklo. A Jan Panuška, dobré odpoledne, pojedete dnes Filipem na Kloboštce. Myslím, že dnes jste dobře naladěn. Já myslím, že dneska Filipa někdo odveze. Ne. V žádném případě. A ještě ho nasouká do auta. Já mám svůj environmentální hrdost a já bych chtěl sdílenou dopravou se dostat domů. Sdílenou? Sdílenou. Tam ta uhlíková stopa je trošku nižší i než u té koloběžky, takže jestli souhlasíš, tak já na koloběžce odvezu tebe a pak najdu nějakého spolucestujícího a s ním pojedu ke mně domů a rovnou tam ubytuju. Potom ta naše uhlíková stopa v podstatě se vymaže, jo? A nebudeš mít potom environmentální výčitky přes noc, nebudeš vzpomínat na to, jak je nevhodný cestovat třeba sama tím obrovským autem, kterým chceš tady, to je prostě strašná ostuda. Je to klimatická zátěž, nouze žal. Pojďme dál. My půjdeme dál tamhle těmi dveřmi. Musíme ne, dočíst. Neučme dočetli, já no, jsem tady tak skončila. To je fenomenální. A Poli se fakt jako omlouvám, já si musím já, poposednout na ty já židli, ale... Já jsem tady taky skončil, jako víceméně, jo, protože já jdu na Majdan. Zítra ti zavolám ráno. Uh-huh. Moc děkujeme za pozornost a budeme pokračovat dál, že jo? Byli jste skvělí, byli jste velmi tolerantní a environmentálně vyvážení a si toho velmi vážím, že jste nám dovolili tady zprostředkovat náš klimatický žal a úzkost. Já teď, jak dopijím skleničku a loučím se s vámi, tak začínám pocitovat dojezdovou úzkost, ale my se o to podělíme. Mějte se skvěle. Na zdraví. Na zdraví.